Druhá liga žen ve volejbalu měla na programu zápasy 27. a 28. kola. V České Třebové se utkala družstva z předních příček tabulky, konkrétně první Sokol Geodézie a třetí Žďár nad Sázavou. Střetnutí mezi Českou Třebovou v černém a Žďárem nad Sázavou v černém se žlutou nabídlo dramatickou podívanou. Dopolední utkání muselo být rozhodnuto až ve zkráceném pátém setu. Do něj duel dospěl, když domácí získali dva sety v poměru 30-28 a 26-24. Koncovky byly vypjatý, tam se hrálo opravdu o dva body, myslím, že jeden set skončil 30-28, takže se fakt hrálo úplně na doraz. Takže tam i trošku štěstíčko a dopadlo to dobře. Mně přišlo, že jsme opravdu moc chtěli, ale prostě, že někdy to bylo třeba o štěstí, že prostě jsme nedoběhli ten míč. Hostující hráčky si také připsali po dvou vítězných sadách, konkrétně po výsledcích 25-22 a 25-17. Svým soupeřkám bodově utekli a náskok udrželi. Jsme vlastně hráli svoji hru, snažili jsme se prostě pro každý míč naplno a vybrat všechno a tvrdě útočit, což se jako povedlo. Trápí nás Marotka, nějaký zranění, nemoci, takže nejsme v plné sestavě. Bohužel naše nejlíp smečující hráčka útočící tak je na nahrávce, což hodně pociťujeme na tom útoku. Držitelky druhého bodu určil předesílaný pátý set. Ten vyšel lépe hostující šestici. Hráčky ze Žďáru nad Sázavou zvítězili 15-8. Jsme byli duševně víc v klidu než domácí tým a drželi jsme všechny při sobě, snažili jsme si pomoct a prostě to dopadlo. Jsme tam začali prohrát hnedka o dva, o tři body, ten jejich náskok se zvyšoval, což určitě rozhodlo. V té zkráceně sedě není moc času to dohnat a obrátit to na svoji stranu, takže to určitě zahrálo svoji roli. V odpoledním utkání si českotřebovské volejbalistky vybojovaly všechny tři body po vítězství 3-1 na sety. Hráčky Sokola Geodézie si tak upevnili vedení v tabulce své skupiny druhé ligy.